Jednou jsem dostal chuť si pořádně zatryhardit, tak jsem vymyslel jednu challenge. Zkusím zabít Fuela a Celestiala s Wilsonem bez jediné smrti a rollbacku. Mám zakázané všechny serverové a klientské mody. Budete mi chybět mody. A po smrti se svět hned maže. Jakmile umřeme, umřeli jsme. Mám zakázáno si měnit postavy a mám i omezený strom dovedností tak, že si můžu odemknout jen jeden skill za zabití každého unikátního bose. Další inside bodík. Abych měl trošku motivace ty bose vůbec zabíjet. Tak si to užijte a jdeme na to. Tak jo, prokřupám brsty. OK, to byl fail, to nekřuplo ani jeden. Jdem na to. Ať máme dobrý svět. OK, já jdu hned po cestě. Ta hra je úplně divná bez těch modů. Já chci zpátky své action queue. Už ty na to budu nadávat. Kdyby se vám zdalo, že něco moc nahlas, nebo něco extrémně potichu, nebo já jsem moc nahlas, nebo mám držet hubu, dejte vědět. Ať vidíte každý můj fail hezky v HD kvalitě. Já nebudu vidět ty životy, to bude hrozně těžký. Good luck se stavení pěkné báze bez geometric placement. I to k tomu patří. Jako mým cílem není udělat nějak pěknou bázi, že jo? Mým cílem je tu hru dohrát, abych sám sobě dokázal, že tu hru umím hrát. Tam doslova není její důvod. Ne, já tu mám Twiggy Trees. Teda, Juice Berries. Špatný berries tu mám. Negalos, Juicy Berries jsou lepší, no, když máš meatballs a máš hromadu dotu. To je taky pravda na jednu stranu. Ale moc nejsou jako na dlouho, no. Máš je prostě dočasné. Ale máš jako na meatballs máš víc potravit, to je true, no. S tím, že se ti rychleji kazí. Tak máme flinty. Já jsem si vážně vykraftil krumpáč bez skinu. Jsem double form holy. Hele, prasata, čus. Te trávy tady máte dost, no. Oni za mě nebudou celou dobu, ne? Oni to vzdají za chvilku. Potřebuju kameny. Doufám, že mám zapnuté caves, tyjo. To by byl fail, kdybych neměl zapnutý caves. Jo, mám je asi zaple. Jo, dobrý, mám je zaple. Tady je chapadlo. Sakra. Já už jsem zvyklý na to action queue, to je hrozný. Já mám maso, tam nejdu. Dobře, tak tady kameny nejsou. Jsem čekal, že budu třeba poblíž kamenů, ale nechce se mi tam prozkoumávat. Jdeme hledat prostě dál na povrchu, no. Jsem chtěl hlavně koule, ať já si můžu udělat co nejdřív lanternu. A pak utíkat. Bude ještě třeba požen nějaké cheese metody, třeba bunnymany na Bee Queen. Bunnymany na Bee Queen není zrovna cheese metoda. To seš prostě odměněn za dlouhou práci, že jo. Nebudu používat Void Walking. To je cheese, ale to, že použiješ bunnymany na Bee Queen, mi přijde v pohodě. Protože tolik, kolik musíš utratit za bunnymany, je poměrně mělo být nelegální. Ale jako budu se vyhýbat vyložit nějakým jako Void Walku a budu to hrát klasicky. To znamená, že Dragonfly zezdí, jo, ale... To by pak je spomalený Penful Bill Cheese. No, záleží. Ono, jak si to člověk definuje, to je, jak si to člověk definuje v jeho hlavě. Au. Tím pádem tady někde další barák. Blbec. Z nich nepadá to, co chci, aby z nich padalo. Tak teda bez zbraň? Ze začátku určitě. Na pavouky určitě. 4 hity myslím stačí na pavouky. Na to ale, že nejsem moc opatrnej teda. Doslova silk z nich potřebuju, no, nepadá ani jeden. Já potřebuju rushnout alchemy, no. Udělat si armory a vyrazit, jestli chci jít do ruin. Nepůjdu asi po stanici, ale půjdu po Guardianovi. Developer's Graveyard tu mám. Což není špatné, to bude zlatá, už cítím, jak se třpitím. Ty ten kospod bereš proč? Protože beru všechno. Pojďme, kamarád náš. Ty sám pamatuju, když jsem to hrál poprvé tu hru, jak jsem před ním utíkal, že mi něco pronásleduje a byl jsem úplně ve schizi.
Ale mám jako takový dobrý feeling z toho Wilsona. Je to prostě fakt jako takový, mám z toho hrozně nostalgický pocit z nějakého důvodu. A ještě když máte takovej had, že jo. Fakt jako hodně nostalgie. To si mohu dělat to kopí, že, když jsem měl vycraftěný ten. Starý crafting had, ne, ten už nechcu. Starý crafting had je zlo, kdo by si to nastavoval dobrovolně, bože. Zas takhle močit se nechci. Chtěl by někdo medík? A kde jsou ty kameny se zlatem? Zatím se mi ten svět vůbec nelíbí. Dostal z Death Graveyard, nemáš se na to stěžovat, ale já budu si na to stěžovat. Já vždycky klikám se shiftem a double tapuju na ty itemy, abych je zebral najednou. Ale tady ten special strom se nepočítal mezi bose, jo? To je jenom Triggard. Ať si rozumíme, že birch nut tree se nepočítá. Mrkneme se do ty kivky, kde jsme. Jestli máme třeba nějaký fast travel rychlej, budeme utilizovat všechno, co budeme moci najít. Škoda, že nehraju Vandu. Už bych hnedka měl tuhle site. Rozhodná Wilson, protože to je default. Prostě tak, jak se Don't Star v vozovkách má hrát, žádné výhody. Nějaké modré by si vem do ruň, to je jasný no. To je ale trochu nuda, nebo ne, není. Právě, že není. Protože se teďka spolíháš jenom na vlastní skill. Nepomůže ti Abigail, nepomůže ti velký damage, prostě počítáš jenom se svým vlastním skillem a s tím, co ti ta hra dá, nebo co si uděláš. A jelikož hrajeme čistě bez modu, tak nemůžu sbírat itemy ve tmě, přesně tak, jo, nemůžu se spolehat ani na mody, že mě mody zachrání. Prostě tma je pro mě definitiva, žádný ukazatel životu, nic prostě. Já jsem to závislý na hraní Wigfrid, co jsem viděl Wigfrid, tak ta je hrozně OP teďka, no, s tím štítem. Wigfrid je teďka jako úplná radost, ale jakože já ji moc neznám, tak i moc její mechanikám nerozumím, jenom teoreticky, ale prakticky o ní nic nevím. Proto jsem Wigfrid ani nedával do té ankety, protože o ní vím úplně naprosto nulový. Kdyby měl vzít o jedné postavě, které nic nevím, tak to je Wigfrid, no. Nebo nic, vím o ní basic, no. Konečně. Tak trošku zlata a můžeme udělat alchemii. A vrhneme se na to. Ještě jedno zlato potřebuji. Jo, a je zakázané měnit si postavy, jo. Když tak to povolíme za nějakým účelem. Že tu hru jako nějak evolvnem. Zatím prostě budu mít zakázané změnit si postavu. To je teda hodně malej šutrový balion. Jo, jdu bomby, ale den 4 a já jsem reálně ready na Guardiana. Když nebudu dělat hovadiny a budu konzistentní a budu se snažit, tak ho i dokážu zabít s tímhle setem. Nazbírám toho hodně radši. Tady máme Verpiga. Jsou desky. To moc se mi tu nechávat nechce. Já naštěstí nepotřebuji runy, já chci Guardiana, no. Ale mám takový pocit, že ta hra jede nějak lépe, když tam nejsou ty modifikace. Možná to je jenom jakoby placebo efekt, ale mám pocit, že ta hra jede nějak líp. Hele, opici. Opičky. Ale snad nezačne třeba teďka jako fáze nebo tak. Snad ještě máme čas. Teďka myslím prepare fázi. Teď se dovedu do rovin přesně tak. Je otázka jenom za jedlo, tam dorazíš. Teďka máme ale prepare fázi, takže za chvilku bude ta červená hnusná fáze, neboli ta nightmare fáze. Takže musíme jí čekat každou vteřinou, jako no. Protože máme shadow lanternu, máme shadow paletu barevnou. Takže třeba být obezřetný. Blue Jam. Joink. A je to tady. Vy jste dva? Vy jste se rozmnožili? Hermafroditi hnusný. Už mi rostou vousy, ideálka. Já potřebuji synchronizovat. Hm.
Tak, to byla synchronizace jak podle mě z boku. Au. Díky. Mně se moc nechce za ty opice, jako. Reálně se mi za opicema moc nechce. Další červík. Ale jako, rozhýbat své prstíky se bude hodit určitě. Třeba to nebude tak hrozný. Třeba si mě ty opice nevšimnou. Moc bordela mám, hrozně moc bordela mám, torčku nebudu potřebovat, si když to vykraftím. To jsem nechtěl s ní syrový, nevím proč jsem to udělal, neptejte se mi na otázky, na které neznám odpověď. Jestli můžu prodat tak, až veš pohajti s Guardianem, přestanou zvětit lightbulby, tak buď to přestanou točit nebo necháme naražit do pilířů. Nebo úplně opozarenu. To je celkem good strat, no. Ale, co jsem, já se tolik nebojím. Tolik. Tohle už jsou normálně čisté ruiny, ne? Tady to už být nemůže. Máme dost času na toho zabít, mám půlku sanety. Saneta bude největší problém teďka, no. Mám i helmu navíc, prostě pohodin dá. Nemá co se pokazit. Po prvním bossovi si budu moci odemknout skill tree. Skill. Já mám hned tady. Tyjo. Jak štědrý, Worgen. A ještě s bednou uprostřed. Kuku. Dostaneš po držce. Au. Já se dvě z modu, jo. I bez klientských, i bez serverových. To je grázu, no tak. Kamoš. Kampuje. Zlej. Zlej Guardian. On skáče. Bude skákat? Ne. To bylo dost close. A už vidíme. Paráda. To jsme přežili. Takže teďka už by to mělo být v pohodě.
Podle mě už je hrozně low. Už podle mě musí, to už musí každou chvíli padnout. Každou chvíli. Au! Na konci range. Kolik má ještě? Už nemůže být moc. Umři! Já vím, že už mám slabou šunku, ale... Umři! No, ka, v tou chvíli, no výborně. Tak, to bychom měli. Guardian, můžeme škrknout. Hotov son, a bacha, tohle to bolí. Nic, já se tady projdu, ať mě to nezabije. Když se mi teďka zhasne. Otevřu tu mini chest, otevřu. Otevřu všechny chesty. Tak, horn. Chopí. No. Tak, ukáž. Jako jo, není ta Walking Cane, ale... jakoby... Ty džemy jsou fajn, rozhodně. Ty džemy jsou rozhodně fajn. Není tam Walking Cane, je tam Magi, budíš. Ale radosti kvůli tomu neskáču. Starcolor je super. Starcolor je jakoby actually claps. Jeden z těch lepších lootů, ale chtěl jsem Walking Cane, no. Nevadí, budem muset počkat do zimy, no.